Dámy a pánové, jestli jste dneska čekali jenom 6 zápasů, tak jste byli na omelu. Budeme mít rovnou 8. Macko eSports teď v rematchi vyzvou Illuminar Gaming a protože Mouse Sports měli nejlepší game timey, tak čekají ve finále tohle tiebreakeru na vítěze tohle duelu o postup z druhého místa. Vím, že je to komplikovaný, ale ono to rázem bude jednodušší, protože ten, kdo vyhraje tenhle duel, tak bude bojovat s Mouse o postup. To je asi úplně jako, takový, jako, jakože, jo, to je úplně nejlehčí, jak to vlastně říct. Tak jo, jdeme na to. Macko eSports si docela přejeli své soupeře, přejeli Illuminar Gaming a my půjdeme rovnou do draftu. Varus, tedy pro změnu, zase jako first pick a Any pro sebe se v tomhle svém duelu fungovalo, ale Illuminar, ti mají hrozivou dvojku. Doplněnou o Rel by to znamenalo, že proti tomuhle engage úplně hrát nechceš a Rel klidně může přijít, protože Alistar, tam jsou open bunny, takže bych se nedivil, kdyby tenhle pick teď přišel, ale tam bude nějaký jako... Ten hover na Lux byl hodně zajímavý. A pak to bude Rel. No, jako je to hodně nebo Oriana. Nebo Oriana, to je tam taky ještě free. Z druhou stranu Midas už je jasný, klidně to ta Rel být mohla. Ta to není, Rel je teda stále open a teďka to Macko, já bych řekl, že asi budou banovat, protože přece jenom, určitě, jako, jinak to tam musí vzít Illuminar. No a jestli ne, tak Illuminar by nejspíš mohli brát Rel, každopádně Illuminar teda začínají i tím banem. Co tam máme otevřený? Tak máme tam stále otevřený třeba Thrashe, kterého by se hodilo dát pryč, pokud by chtěli hrát právě Rel. Oni místo toho dávají pryč Karmu, jasně Karma se dá flexnout, to znamená pochopitelně ta Rel, tak to byl no-brainer, ta tam prostě musela přijít. No! Thresh bych řekl, že by měl jít pryč od Illuminaru. Stopro. Protože je lepší pro Macko eSports. Spolu s Varusem, ale je to nakonec Lux. Pojďme se pobavit o jedné věci. Já si myslím, že ta poslední hra Macko eSports byla fakt dobrá. Ale myslím si, že to už bylo takový to poslední kouzlo. Že, teda, lepší otázka. Tohle byla hra Do or Die. A museli dát všechny karty na stůl. Myslíš, že mají ještě něco dalšího ve svém repertoáru? Protože zase je to Any, je to tentokrát peknutý Varus. Je jako takeaway, který se většinou hraje do Hecarima. Nár půjde do banu. Tady bych viděl klidně Alistara nebo klidně i toho Thrashe. Jako takeaway pořád to dá hrát i docela agresivně. A je to pick, který by tady klidně pro Illuminar mohl slavit. Nakonec ten úspěch, chipsy, ten se tuhle hru úplně asi tam klinče nezahraje. I ten by tady mohl přijít klidně jako další takeaway. A táma bych naopak čekal od Macko eSports, ale vzhledem k tomu, jak oni tady kouzlili, tak bych spíš čekal toho Thrashe. Hele, pokud ještě přišla Leona, tak Thrashe je jako obecně hodně dobrý pick do Leony. To znamená, teďka je tam jako... Hodně, je tam prostě otevřená šance si ho vzít. Tam Kench Thresh, jedno z toho, nic jiného nečekám. No, jako Enchanter support, toho bych úplně neočekával proti té kompozici, kterou mají Illuminar. Janu. jako, ona by potenciálně byla dobrá, jenomže, jasně, no, jenomže jako nebyla. Ona by byla dobrá na papíře, ale pak by nefungovala. Nebo Brom. Nebo Brom, a proč ne? Přece jenom Brom i v poslední době docela nabírá na oblíbenosti a je to postava, která co se týče těch dlouhých fightů, tak skutečně exceluje a ty dlouhý fighty, ty jsme viděli minulou hru, to znamená Brom bude fajn. Navíc Brom taky docela dobře reaguje proti Leoně, docela dobře reaguje proti Orianě. Ty jo, ale stejně, víc by se mi tam líbil ten Thresh a teďka jsem chtěl říct, že očekávám zase nějaký weak top a je to zase Sion. Mně by se tady strašně líbil Viktor místo tady Any. Mně přijde, že teďka Macko eSports nemají moc poškození. Jakože... A tak viděl jsi ty mazačky, co tam ta Any dokázal dát. Ale je pravda, že EOI tam trošku chybí, protože on ten Tiber se přece jenom používá. Tohle jako nemá šanci předemagovat. Jakože Varus, který nemá ani moc pílu, krom Broma, proti Hecarim, Kai'Sa, Aatrox, Orianna. Aatrox, poprvé dnes. Jakože čtyři hrdinové proti dvou, kteří dávají damage. Z toho Any to prostě jako nezabije. Podle mě tolik targetů, jsou tam dva klenci. Za mě opět Illuminar vyhráli draft, ale dneska 0-3 skóre. Naopak Macko eSports 2-1, takže by trochu mohli být klidně i favoritem, ale tenhle draft se mi úplně nelíbí. No, je pravda, že... Ale tak zase to jsme mluvili o tom minulým, že jo? Jako třeba to Macko jako feelují znovu, zase mně se ten minulej stal přece jenom víc solidní. Minulej byl mnohem lepší, tam byly i vinkondice, tady, jako co chceš dělat? Ty nemůžeš moc být silný v early game, protože jako hraješ kolem Varuse, máš Volibera, ale máš weak side top lane. Ty když nebudeš divovat botlinku a nezničíš Kai'Sa s Leonou, tak nemáš damage. A je tam i Hail of Blades, takže já se bojím, že Dark King, kdyby tady šel po Varuse, tak je to tak over. A nejen, že teda budeš mít docela těžkou early game, budeš mít těžkou mid game, ale v lateu dostaneš totální přejezd. Jakože Orianna s Kai'Sou a do toho Aatrox
myslím, že Matsko eSports tady úplně jako se trošku přebejtili a ten blind pick any... Tady nebylo dobrý. No jasně no, zase Sebex prostě chce hrát zase maximální komfort z toho pohledu, se asi rozhodl jít pro tu Annie. Já no, to chápu. Hele, uvidíme, jako mně se tam taky úplně nelíbí, naprosto rozumím tomu, proč by si tam preferoval toho Viktora, ale kostky jsou vrženy, karty jsou rozdány, jdeme na to! Matsko eSports proti Illuminar Gaming, skutečně jsme nečekali, že by to mohlo dopadnout tou Freeway Tie, mysleli jsme si, že se Mousesports prostě pozbírají, a nebo že to Illuminar zvládnou dotáhnout, ten dobrý silný začátek, skóre 2-1, dotáhnout do postupu. S čím jsme ale počítali je, že Matsko je porazí v obou zápasech. Tyjo, kdyby Matsko ještě jako nějakým způsobem překvapili Yukam, tak by už dávno postupovali, protože co se týče té formy, tak Matsko jsou právě dneska druhý nejlepší tým. Yukam 3-0, Matsko 2-1, Mousesports 1-2, no a Illuminar Gaming nějak nezvládl ten druhý hrací den skupiny C 0-3. To znamená, že tady máme Freeway Tiebreaker. V prvním utkání se tedy potká Matsko eSports proti Illuminar Gaming, italský region proti polskému. No a vítěz tohoto utkání půjde proti Mousesports, tedy vicemistrovi německé ligy. No a odtam se teda dozvíme druhého postupujícího ze skupiny C. A teda kdo očekával tu skupinu C jako nějakou neúplně zajímavou, jako nějakou nudnou, tak nakonec bych řekl, že je dokonce ta úplně nejzajímavější. Už jenom díky tomu, jak moc se nám tady zašmodrchala. Samozřejmě dneska máme hlavně radost toho, že Todd Reedy dotáhl na těch 6-0. Fantastický výkon. No a máme taky radost toho, že si můžeme vychutnat další dvě hry navíc League of Legends. Honzo, máš taky takovou radost? Strašně moc velkou, Davčo. Normálně jsem se vždycky těšil, když už teďka jsme rozdělili tu ligu po těch čtyřech zápasech, už máme i docela velký komentátorský tým, tak mě ty osmičky tak strašně chybí, ale neuvěřitelně. Pane bože, je to tady European Masters. Hra číslo 7 z 8, totální paráda, Matsko eSports jdou před Illuminara poslat je domů se skóre 0-4, ale spíš si myslím, že to Illuminar zvládnou. To je ale úplně jedno, protože dnešní den bude pořádný banger, 8 her v řadě. Jo. To je ono, to je ono, to je ono, Davčo, let's go. Ok, Honza to feeluje a já taky, jako moje premiéra ve Svitavském studiu, nemůže být lepší, nemůže být delší. Se navíc ještě zkomplikovala tím způsobem, že budu muset o půlnoci jet zpátky do Brna a zítra se sem vrátit. To znamená, jestli se s vámi loučím těmito posledními dvěma hrami, než to pak pošlu někam do příkopu, tak díky moc, že jsem si mohl užít tenhle poslední den s vámi, ne, samozřejmě, to všechno dobře dopadne. Já už se těším na zítřek, protože zítra nás čeká skupina s Karmín Corp a dalšími zajímavými týmy z BTXL. Je to skupina, kde jsou Španělé, Angličani, Němci i Francouzi, to znamená, jo, tam se máme skutečně na co těšit, ale teď se pojďme věnovat tady tomuhle tiebreakeru, protože Matsko eSports skutečně dosáhli něčeho, co my jsme prostě absolutně nečekali, co je absolutní překvapení. Já jsem to čekal. Tak Honza to čekal, jako jediný, ale. Já jako jediný to čekal Honza, nikdo jiný ne, to znamená, že pořád je to prostě huge. No a Illuminar Gaming, ty že teda takto odpadnou druhý den, těžko se to dalo předpokládat. No a jestli prohrají i čtvrtou hru za sebou, tak v soutěži končí, což je teda smůla pro polskou komunitu. Já úplně vidím naše bratry Poláky. Mají tam pořád měsíc premiér, na to nezapomínám. No jasně, ale tak přece jenom ztratit 50% týmu, že jo, to zabolí. Všechny. A my se z premiér jsou z Francie, ale mají tam 4 polský hráče. No tak jasně. Rogue i Kick jsou out, takže jakoby, kdyby vypadl Illuminar, tak Ultraliga nemá žádný zástupce, ale Polsko pořád jo. Takže to můžou brát takhle, my taky fandíme 3Dmu, že jo. Ale tohle je ale dobrý opening, výborný opening, přímo pro Matsko eSports. No tak a máme tady zase scénář. Hej, Matsko eSports, kdybychom opravdu viděli dneska 5krát, jako mě to vůbec nevadí, protože oni ty drafty, co předvádí a celkově ten playstyle, který mají, tak to je jako hrozně divoký, hrozně zábavný a dívej se, co zase zkouší. Teďka hnedka dostali flash z Čajka, opravdu oni jako hledají všechny možnosti na to, jaký dopředu být agresivní. Můžeš to vidět i tady na botu, kde Darking hraje 1v2, ale vůbec se toho nebojí, traduje to a teďka jen škoda pro něj, že mysnul Odyho tím piercing arrow, protože měl 300 na Odym, takže teďka dostává. A přichází Darkry, který mu tady dá nějaký ty staky, nějaký ty goldy navíc. A možná půjde i dopředu, protože chipsy
už dostává dva staky Braumovy pasivky, navíc i piercing arrow. Skutečně ten bot tentokrát vypadá mnohem zajímavěji. A i Chipsy může jít klidně dopředu, společně s Odym, velice silný damage už o týdly game. Tentokrát by i na té botlane mohl být ten vývoj nějakým způsobem explozivní. Co nás samozřejmě moc explozivně nečeká, tak je ta top lane, to bude úplně zajímavější. A tak to bývá. Nebaví tě sledovat Sajona, jo? No tak... To nebaví, nebaví, ne, neříkej, že tě to baví, nebaví to nikoho. Nelži mi tady, jo? Při našem prvním krásném setkání. Ale pořád Macko eSports musí tlačit. Pořád ten scaling není úplně na jejich straně. Prvním drakem bude Mountain. A kdyby tady byla klidně ta Ocean Soula, kterou by se Macko eSports mohli ukrást, tak by to taky bylo samozřejmě docela dobrý, ale Illuminar budou mít fakt hodně nástrojů na to, aby tlačili na své soupeře, což je hodně příjemný pro tenhle ten celek. Takže Illuminar si pořád myslím, že budou ve hře. No, jasně. Jako je to ještě pořád hodně brzo, navíc ta jejich síla se projeví hlavně v mid-game teamfightech. Tentokrát jejich teamkom bude mnohem lépe reagovat na objektivy, protože přece jenom Aatrox, Orianna, Hecari, Kai'Sa, Leona, to je jak teamkom stvořený pro to, aby sfightil toho třetího, potažmo čtvrtého draka. V těchto minutách všichni těhle čempové budou už ucházejícně silní, tam už to půjde kontestit a Chipsy, ten chce nějakou svoji agresi s Leonou přenést i na mid, ale Sebex, ten ví, že v tomto keři varu nemá, v tom horním ji má, to znamená, že se drží u ní, aby měl vizi. Tady se potká C-boy proti Papa Tabachimu a Papa Tabachi musí utéct dříve, než tam přijde Darkry. Darkry přece jenom s jeho pasivkou a potom i C-boy má potenciál pro odkyt, ale dívej se na to! MCK si jdou pro prvního draka a zase staví schody svojí soule a jestli se tam objeví Cloud, tak máme pátýho dobrýho draka za sebou, tak ukáž. Ne, on tam bude, já to filuju, ne, tam Ocean, ale tak zase Infernal soule. Ne, Cloud, teď už to ten Cloud bude. Uvidíme, uvidíme, každopádně MCK opět staví ty schody soule jako první. No a Illuminar Gaming s tímhle ještě neměli úplně co dělat, ale třeba od toho třetího, čtvrtýho si myslím, že tuhle hru, tu situaci už nepocení. No, já si taky myslím, že ne. Hele, Melonik tady jde krásně, přátelský blůčko, je tady Papa Tabachi a Stenboss se tady utká, získá blue buff nakonec pro sebe, takže malinká výhra pro Macko eSports, opět, ale není úplně taková markantní na to, aby to znamenalo game over, ale psychologicky to možný je, tady už přichází C-boy na botlane. No, C-boy, na koho skočí jako první, je to Chipsy, Chipsy dostává lock a Bramovu ultimátku, z tohohle se nedostane, protože má stun, kdo si ten kill vezme, nakonec je to Darking, musel pro něj ale flashovat. No ale to, co je hlavní, je, že MCK jdou do vedení, 2000 goldů, ne, je to 1,5, ještě to není tolik, ale každopádně v 8 minutě i ta 1500 goldů je prostě hodně, navíc si první drak, MCK mají momentum, skutečně, jako můj nejoblíbenější tým dnešního dne, je blízko tomu, aby jsme ho viděli i po páté a já bych si to hrozně přál, já už se vám budu otevřený. Ale já tomu pořád nevěřím, já se na té hype train vlně nesvezu, protože jako Illuminar mají insane scaling a mají úplně insane teamfighty, který budou pro Macko eSports fakt strašně těžký uhrát. A já nevěřím tomu, že až přijde na ty fighty, tak Macko budou mít dost poškození. Prostě ne, jako ten Varus za mě stačit nebude. A Any, to je single target většinou, když netrefí fakt výborný učko. Na druhé straně čtyři čempioni, kteří mají brutálně moc poškození. Onslaught of Shadows, Killer's Instinct, Command Shockwave a Aatrox k tomu. Ale jako, čo, to je takový draft div, to se nechá. Hele, na papíře jo, samozřejmě, ale tak MCK na papíře dneska podle mě prohráli úplně každý draft a z nějakého důvodu je teďka najednou máme v tiebreakeru. No, tenhle je fakt takový těžký na zahrání, jakože ty ostatní je se podle mě dali vyhrát. Tenhle tady prošlo až moc silných piků pro Illuminar. Ne, tak máš problém, samozřejmě. Za mě, to těžký. Kdyby tady byl ten Viktor, místo Any, tak to ještě nějak bemu, hele, Macko eSports, teď jdou i pro Heralda. Proto, aby ten snowball byl ještě větší, oni vědí, že tohle Illuminar contestit úplně nemůžou, takže jo, Macko eSports si získávají další výhodu. A dost možná to může být právě ta výhoda, která posune. Můj nejoblíbenější tým, Macko eSports, mimochodem Supermano, to je další důvod, proč se mi tak líbí. No hele, ten snowball od nich
jako funguje, ale samozřejmě ty čempiony, které oni mají, tak úplně nefungují jako výrazně snowboleři. Leda by na Annie Sebex získal nějaký ty jedly killy, to se každopádně neděje. Ty goldy se už nějakým způsobem vyrovnávají postupem času, díky farmě, díky tomu, že přece máš Siona na topu, to znamená, že nějaký jedly on bude hodně trpět na botu. Si Dark King musí stejně dávat pozor, že přece jenom Chipsy společně s Odym mají ve 2v2 situaci mnohem více damage než jejich oponenti. No, ale mají tam to Heralda, toho mohou využít na to, aby ty goldy se rozšířily. Za minutu a 40 tady budeme mít dalšího draka. No a ten nám zase odkryje tu soulu. Já se na to těším vždycky na Vánoce každou hru dneska, protože jako dneska se hraje kolem těch draků opravdu fest. Opravdu ten fokus a celkově to tempo hry se odehrává hodně podle toho, jaká zrovna bude ta soula, ale takový to v League of Legends samozřejmě bývá i obecně, ale dneska je to ještě takovým tím podpořením, takovým tím nábojem, že tady máme dobrý souly, atraktivní souly, padají tady ti Infernalové, padají tady ti Oceanové, no a teďka uvidíme, jestli dotáhneme ten náš streak až k tomu, že bude Infernal Soula, která by mimochodem byla, myslím, čtvrtá za sebou, nebo něco takového, takového šíleného. To znamená, jo, jako potenciál pro to je. A za minutku už se to rozvíme. Zatímco můžeme sledovat, jak si Dark King buduje nějakým způsobem prio na botu, alespoň ten push, tam musel přijít po Patabači, aby to pomohlo odpušovat. Ten už recallnul zpátky do báze a teďka se možná chystá akce na midu. No, Matko eSports, don't pro dive. Ne, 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 Papa Tabače, on ti vylezl trochu dřív. No tak, tohle byly milimetry. Tohle byly milimetry, které ale můžou změnit průběh celého tohle zápasu. Herald samozřejmě na charge mid lane, tohle budou goldy, jenom pro Seaboy a Sebek se tam podělil. Sebek se toho rozhodně nebál. Seaboy tady ještě s dobrým counter junglem, ale škoda. Vteřinka a byl by to kill na Papa Tabačim. Tím jsem si určitě jistý. Druhý drak je teď v očích a on tady recalluje na Vardě, kámo, tohle bylo hodně ambiciozní. Protože víš, co se teď stane, kámo? Víš, co umí Volibear vypínat věži a kdo tady dostane vypínačku? Ody ne. Nakonec ne. Nakonec to vypadá, že to nebude úplně stíhat. No a padne tady ten drak zase pro MCK. Opět, zas a znovu MCK budou mít dva draky. A už tam dejte tu soulu, já už to chci vidět, protože ta zase určí tempo této hry. Každopádně 2-0 draky v 11. minutě. Ajajajajajaj. Zrovna v takovým nejzajímavějším a nejdůležitějším zápase dnešního dne. Ale. No to je ale výhoda pro Illuminar a velká. Víš, do čeho můžou hrát Illuminar? Hmm. Do toho, že budou dost silní na to, aby vzali 4 rychlý draky a pak vzali Eldra. Hmm. Elder Drake by to mohl docela ještě zkomplikovat pro Illuminar. Protože to je win kondice, která ti přidá jako... To bylo vyjádření k tomu poškození, který rozumím. Dostaneš. Je to tak. Teďka se můžeme ale podívat, že Stenboss bude teoreticky pod tlakem, pokud tam půjde i po Patabači, ale Stenboss je samozřejmě hodně daleko, hodně blízko své věže především. Znamenal si to tady jenom v klidu od farmí. Rolnik dobře přerušil jeho kvéčko. No ale to je prostě ten souboj top laneru jako observer. Od Riotu, tam vůbec ani nemusí mířit na tu toplinku, skutečně, tam se vůbec nic dít nebude. Stenboss ten nemá manu, přesto ale nechce ztrácet, má Bami Cinder, to znamená, i co se týče CSování pod turetou, tak tam má nějaký možnosti, má už i Bramble Vest, to znamená, že Melonic do něj nebude dávat takový damage, jako by třeba normálně dával a není tam vlastně vůbec kill potential, teď momentálně kolátor. No a sledujeme Odyho, ten se toho zatím vůbec nebojí, má za zády Chipsyho, to znamená, tam poté jsem čekal víc akce, tak tam zatím žádná akce tak úplně neprobíhá, i když třeba Dark King to klidně mohl nějakým způsobem chytat, ale konec hrají safe, přece jenom Macko se prostě drží toho svého playstylu, drží se toho, že chtějí jít po těch dracích a potom třeba zase vymyslet nějaký kreativní dive se Sionem. Ale tohle bude muset být hodně kreativní, když s Cloud Soulou musíš snowballit 1400, to se pořád moc nezměnilo. Moje otázka teda zůstává, jak to nakonec s Matsko eSports dohrajou. Řekl bych, že Illuminar, pokud jako něco nehraje jim do karet, tak je to prohrávat čtvrtou hru po tom, co dostaneš 0-3. Jakože já bych byl tak mentálně ztracen. Seaboy se teďka ještě pustí do audio, tomu forcene cleanse, forcene mu Killer's Instinct, úplně zadarmo, jenom protože klikl na pravý tlačítko. Jo,
Je to tak? My jsme u té mentality, to musí být hrozně těžký, hlavně co se týče mentální, jako i fyzické únavy, přece jenom hraješ už čtvrtou hru za ten den v kompetitivu, jsme tady společně už 7 hodinu, to znamená, jo, je to náročný a kluci se s tím budou muset nějakým způsobem vypořádat, jestli chtějí pokračovat dál v turnaji, protože na MCK se to zatím nepodepisuje, ti jedou v laufu, ale bavili jsme se tady o tom draftu a třeba si to Illuminar dobře uvědomují a třeba prostě čekají na své vinkondice. Tady může být nebezpečí, čím si Sebex po něm flashuje a tohle bude kill. Je to tam, C-Boy získává 3. kill, 100% killová participace a víš, kdo se teď nebude bavit a hrát League of Legends? Melonik, co použil teleport na botlane, koukej na něj, ježíš, no to je, ten je tak jako smutný kluk, no, teď. A nebo Papatabachi, protože to je jungler, toho se šikavne nejvíc, tak jo, Melonik to nakonec zvládne, ale já jsem si to přál vidět, tak to tak to je nakonec. Po něm MCK nevyrazili, minuta 30 do dalšího draka, máme tady lead o 2000 goldů na jejich straně. Důležitý je z jejich strany, že Darking má kill a vlastně bych i řekl, že i C-Boy, že on má ty killy, tak je super, protože on bude ten, který bude nějakým způsobem ten největším zdrojem DPS, dokud nějakým způsobem zase nevyskilluje Darking. Můžeme očekávat od Darkinga, že to bude on Hidvarus přece jenom, jinak by, ano, má Hail of Blades, takže určitě, jinak by tam samozřejmě došel úplně ten damage, bude to hodně stát na Darkingu, ten si bude muset dát, ale hlavně pozor na to, aby na něj neskočil Melonik, no, Matabachi nebo Chipsy, protože nemá úplně defenzivu ve svém týmu, jako Braum je dobrý ofenzivní i defenzivní support, ale té ofenzivě přece jenom vyniká trošku lépe, jako před Hecarimem a před Leonou tě tak úplně nezachrání. To znamená, že u Darkinga bude hodně záležet na tom, jak se bude pozicionovat a jak bude fungovat sám. No ale pojďme už fightit, pojďme k tomu drakovi, jako... Let's go, Macko! Zajímá mě, jestli Macko nějakým způsobem jako chtějí třeba ty draky prostě vzít všechny 4 a jestli jim to Illuminar dovolí, protože přece jenom bude to Cloud Soul, takže žádná katastrofa pro Illuminar. Nebo jestli Illuminar to půjdou fightit, to Prio na botu se ale zase rýsuje pro Macko. Tohle fightit nemůžou. Tohle musí být jasný, tady padnou second brick goldy, to neexistuje, ale líbilo se mi to. Ale je tady ale Papatabachi, který se rozjíždí dopředu, dostává ale Chain of Corruption a proto je dobrý Varus do Hecarima. Papatabachi musí používat Anso, to všedou z bezpečí, ale Sebek sportí. Jeho ultimátka sice trefená nebyla, ale kill si stejně odnese Darking. A tohle vypadá jako takovej čistý, nefalšovaný stomp, jak by tomu řekl jeden z našich milovaných spolukomentátorů, Tomáš Morčanděl. A zatím to vypadá, že Macko eSports opravdu mají úplně všechno, co by v tomhle duelu chtěli. Pořád jsou tam ale ty brutálně skýlující kompozice a hodně poškození. Na straně Illuminar, ty se ale docela rozpadají. A nepůsobí na mě jako jeden tým. Jo, nevypadá to dobře a Macko mají Soul Point. V 18. minutě. Teďka Illuminar možná vezmu nějaký gol na zpátek, ale Melonik to prostě nestíhne. Bude to jako nepadá dostatečně rychle. Že by na tom Illuminar byli psychicky až tak špatně, jako jde vidět, že se zatím vůbec nechytají. C-Boy byl teď vidět, narazí na tým Illuminar tohle Heralda. No a se nám skilluje možná i další šarváce. Illuminar jsou tam dokonce úplně v pěti, ale to tam budou i Macko. Je otázka, jestli to chtějí fightit nebo ne, ale vypadá to, že tady jim prostě nechají tohle Heralda. Nebo že by tam Darkery chtěl jít a vypadá to, že si dáme fight. No jo, Stenbo se tohle otvírá a hnedka je to mrtvej Chipsy. Sleduj Papatabachiho, co může dělat? Co může dělat? Jenom brečet, protože Illuminar Gaming to moc nezbývá. A jakože tohle je tragická hra. 6-0. Prostě kdybys prohrával 6-0 o 3 draky, o 2 turety, to je hrozně doomed pro Illuminar. Pořád je to winnable. Pořád je to winnable. A ten gold lead fakt není tak tragický, proto aby... Ale dívej se, jak hrají, Illuminar, tam prostě není vidět žádný záblesk naděje. Jo, to je pravda. Jakože jsou strašně odevzdaní. Tenhle výkon je fakt strašně odevzdaný. A je to fakt jako škoda. Illuminar 2-1. Největší naděje Ultraligy na postup. Teď nejspíš může skončit čtvrtá ve skupině. A i kdyby tohle se otočili, tak proti Mousesports ta hra taky nebude úplně jednoduchá. A řekl bych, že lider bude v komfortní zóně. V takovéhle hře, která je hodně klačová. Ty jo, ale už za ty výkony, prostě si to zaslouží Macko. Já chci vidět, jak Macko obstojí proti Mousu, jestli to skutečně byl jenom upset. Nebo jestli mají na to, aby postoupili. Jestli by postoupili, tak
To by bylo jedno z největších překvapení EU Masters za poslední roky, alespoň pro mě. Minimálně letošník, to by bylo 100%, ale i celkově jsme hodně blízko velkému upsetu tady. A Patabačí nějakou iniciaci a jde dopředu. Tohle by mohlo být první kill, který tady proseme. Iluminár získají, ale Sebex to kajtí dozadu. Sebex tohle zvládá přežít. Double kill padá pro Varuse. Triple kill pro Dark Kinga. Čajek je poslední přeživší, ale tady všem ostatním zasíná pochodeň. A pokud Čajek chce něco vymyslet, tak to bude mít hodně těžký. Chipsy, ten mi řekl, že už tuhle hru trochu ztratil. A Matsko eSports demolujou své soupeře v dalším fightu. Jdou si na spawn Barona Nashora pro tenhle objektiv a Davko, já si myslím, že to tady bude. Matsko eSports jsou kousek od eliminace Illuminar Gaming z celého turnaje. Je to přesně jak říkáš a tady zase to vypadalo dobře pro Illuminar, ale prostě to tam nezvládne. Matsko eSports, co máš moc v laufu. A hlavně Dark King měl veškerý prostor, aby to ucílil. Teďka to bude zkusit a on to netrefil. No tak tohle je parádička. Tahle hra se musí líbit všem fanouškům Matsko eSports. Já jsem obrovský fanoušek. Já mám ty macíky rád z Itálie. Honza je teďka i větší fanoušek než já dokonce. Než ten původní největší fanoušek. Ne, tomuhle prostě nejde nefandit. Jako tohle je upset jako svině a jsme hodně blízko tomu, aby klidně vyřadili i Mouse eSports. Patabači to zkusil, ale tohle bylo prostě zoufalý pokus, který jako nemohl žádným způsobem zvrátit to, co už bylo daný a to, že Matsko eSports získávají tohle Barona. No a jsme hrozně blízko dalšímu překvapení, hrozně blízko. Dark King je na tom strašně dobře, 6 goldový shutdown, 6-0-1. A jak jsme se bavili, že může dojít damage, tak teď už nemůže Dark King na tom Varusovi. Je tak moc ahead, že jakmile bude mít prostor, tak to prostě ustřílí. Mimochodem, teďka tam Chipsy sám spawnoval Rift Heralda. To znamená, Herald teďka padá alespoň Illuminoru, aby získal alespoň jednu turetu pro polský celek. No ale jako to je málo s tím Baronem. Italové pušují dál. To je pátý turet, 5-0 zatím. Ten gold lead už je obrovský. A kdyby ten Herald nepošlul tu věž, což pošlul, tak klidně mohli útočit na dokonalou hru. Na perfect hru. Hele, já bych řekl, že tady je úplně jedno, jestli hra dokonalá nebo nedokonalá. Tady je důležitý ten výsledek. Papatabači ještě něco chtěl najít. Sebek se vyzouněný z tohohle fightu, ale tady chybí poškození. Dark King sbírá první kill, sbírá double kill, tohle triple kill, Ody musí utíkat po tom triple killu, tady je Seaboy quadra kill pro Varuse, uvidíme Pentu, Čajek musí utíkat. Jej. A Fontánu, tady úplně divovat nebudeme, 15-0 pro Matsko eSports, kteří si jdou pro Inhibitor. Dark King quadra kill, já nevím, jako Čajek, alespoň hezký gesto, mohl mu to nechat, jako kdo víc si to zaslouží za dnešek, než právě Dark King Matsko eSports. 15-0. 10 000 gold lead, 23. minut a oni se jdou pro další soulu. To je neuvěřitelná hra. Matsko Soul Sports. To je nový name pro tenhle tým. Sleduj Dark Kinga celou dobu, naprosto safe. On je nikým neatakovaný, až za chviličku si tam tak trošku naběhne do Shockwave, ale stále tam prostě není damage, on to tam řeže. No a teďka už jeho týmu chce koupit čas a tady Dark King natahuje svůj arrow, flashuje dopředu, dává kvadru. Jediný utíká je Čajek. Matsko eSports jsou blízko. Ne ještě k postupu, ale od další hry a to je nejdůležitější. Hele, víš, jaká je jediná výhoda toho team kompu, který Matsko eSports mají? Base staty. Jakože tankové a tyhle si hrdinové, který Matsko eSports mají, tak mají strašně velký base staty. A jsou strašně silní v early game. A hele, nedokážu si představit lepší early game, než je tahle. 15-0 na killy! Soula, která je sice k ničemu, ale to je jedno. Je to pořád Soula. Není k ničemu. Když Sebex i Dark King dají účka, tak mají větší movement jo? speed. A to je pro Illuminary ještě víc frustrující. 0-5 Papatabači, 0-6-0 Chipsy. Hele, Matsko eSports. To je opravdu neuvěřitelný, jako 15-0. Jsme skutečně jako nemohli očekávat. I co se týče toho draftu a dalších věcí, no a
Macko si teďka musí dát pozor, aby se nestalo něco jako v té minulé hře. Tu ale zvládli, ale teďka ví, že ten scaling může být právě na straně Illuminalu, že si musí dát pozor, aby neudělali nějakou chybu. Když žádnou chybu neudělají, tak se utkají s Mousesports o postup. I kdyby nakonec nepostoupili, tak tenhle výkon je prostě fantastický. Krásná reprezentace italské ligy. Už i Emker zvládli postoupit. Mm. Italská liga tady rozhodně nejenže vystrkuje růžky, ale demoluje všechny své soupeře. Emkers, ti už to zvládli, ti už to mají. Prostě odškrtnutý ten postup, to je pro ně důležitý, prohráli jenom proti týmu Macko eSports v samotném finále. Ale jaká by to byla show, no, to by bylo neskutečné, kdyby Itálie měla dva týmy v TOP 8. A teď si ještě představ nějaký upset, tyjo, a Italové v TOP 4, no já si to ani zatím představit neumím. Pokračujeme krůček po krůčku, protože Macko eSports vyřadí Karmín Corp a Emkers vyřadí Misfits Premier. Let's go! Italské finále, maybe, maybe. Ne, tady si musí dát Ody velký pozor a dává Klenc, ale stejně v problémech. Ody je v obrovských problémech. Poslední inhibitor je teď na vodcel. Sleduje Luminár, ti to zvládají. První kill padá pro Kaizole. Darking pořád žije. Má tak speed. Dva killy. No a MCK. Tohle vypadá, že to zvládnou. Tady možná umře Chipsy. A Chipsy, ten zatím žije. Teď ale umírá. Tohle je 4-2. Kdo přežil? Je to Čajek. Tři inhibitory dole. Macko eSports berou třetí inhibitor. Jdou otvírat bázi. Tady už je teleport od Sejona. Oni proto jdou, Davko. Boj to teďka zouní. Ten teleport zachránil toho velkého Minora. Ten už je ale mrtvý a teď to musí klírovat. Focus, to je málo. Nexus. MCK jdou do toho zápasu o postup. Zombie Sion je stejně pořád ready. Macko eSports eliminují Illuminar Gaming z turné. Ultraliga je pryč. A Macko eSports 18-1 vyřazují Ultraligu z turné. Macko eSports dneska zatím 3-1 skóre. Macko eSports budou hrát pátý zápas dnešního dne. A ten zápas bude o postup do top osmičky, kde Itálie může mít dva týmy. Neuvěřitelné, emotivní, všechny tyhle ty věci. Wow, Macko eSports vytahují dál své kouzlo, my už to nebudeme zdržovat. Nebudeme se zdržovat touhle s tou hrou, protože já i ty a všichni chceme vidět Macko eSports proti Mousesports, ten největší jazykolam, takže si ho tady pěkně budeš trénovat a půjdeme do té poslední hry dnešního večera. Mousesports proti Macko eSports o postup celé skupiny, ale Ultraliga je celá pryč. Poslední naděje dneska umřela s 0-4 Iluminárem a opravdu, ty Ultralize asi budou muset zabrat. Takže nikam neodcházejte, jestli jste na hype trainu lidera z Mousesports, anebo jste na hype trainu borců z Macko eSports. Macko eSports hype train, let's go! Já myslím, jsem že na to liderový straně. Já jsem na liderový straně. Aspoň to tady budeme mít pořádně vohnivý, doufáme i v Inferno Soulu, kterou by ale zase získali Macko eSports. Takže nevím, ať je tam další cloud. Nikam neodcházejte, za chvíli jsme zpět. Let's go, Itálie!